Hody na Moravě známe spíš ve spojení s folklorem. Ve Tvrdonicích se ale rozhodli tuto tradici lehce přetransformovat a udělat akci s názvem Fotbalové hody, jež má motivovat děti k tomuto populárnímu sportu. První ročník, tady bylo 8 týmů, byly tady taky zahraniční týmy, byly tady z Maďarska, byly tady ze Slovenska. Letos nám přibyli další tým, který je Borussia Dortmund z Německa a z Rakouska přibyli Austria a Rapid Vídeň. Jo, jinak z Maďarska jsou tady ještě týmy ze Slovenska. A jde teda čistě o utkání těchto týmů? Jsou tady i týmy místní, je tady FKM Podluží, je tady Hodonín a jsou tady Ratíškovice. Na děti, které se přímo samotného turnaje neúčastnili, čekalo několik atrakcí. Každý, kdo chtěl, si tak mohl zakopat. A kromě fotbalu mohl ve Tvrdonicích každý ochutnat pivo, víno nebo třeba klobásek. Pán Svoboda, on chce vlastně víceméně ukázat těm lidem nebo ten malým dětem, co se dá stihnout, když ty malé děti začnou třeba těch 7 rokách se věnovat tomu fotbalu víceméně naplno, třeba za ty 4 roky, co dokážou, jaký je tam pokrok vidět, takže aby si tady vzali jakýsi, když to řeknu, příklad tady z těchto dětí. Třeba ten hráč, který tady zrovna hraje, tak se může dostat někde za, nevím, třeba za 6-7 let se dostane do reprezentace někde, pak ho někde uvidí v televizi a řekne, aha, já jsem s ním kdysi tady ve Tvrdonici hrál, řeknu tady na tom turnaji, že? Fotbalové hody mají tedy za cíl motivovat mladé hráče. Nejen z tohoto důvodu se na turnaji objevily i legendy českého fotbalu Tomáš Rosický a Jan Koller. Já jenom vítám takovýhle akce, které se dělají pro děti, takovýhle turnaje. Je to, musím říct, že to je krásně zorganizovaný, vyšlo nám krásně počasí a je vidět na klukách, že si to užívají a já s nima, baví mě to moc. Mě zajímá, kdy vy osobně jste vlastně začal hrát fotbal. Byl jste nějak v tomhle věku, jak jsou tihle mladí kluci, nebo ještě dřív, nebo později? Tak já jsem vlastně pocházím z vesnice z jižních Čech a tam jsem začal hrát fotbal od 5 let, takže sice takovýhle turnaje v takovém obsazení jsme rozhodně neměli, ale taky jsme hráli prostě s okolníma vesnicema a vlastně ta vesnice mě vychovala. Pro mě to je balzám na duši, když vidím tolik dětí na jednom hřišti, protože jak pocházím z vesnice, tak ten fotbal se úplně ten dětský vytratil, ty děti na hřišti nevidíme a proto prostě jsem dneska opravdu moc rád, že je tady spousta dětí, kteří s nadšením hrajou ten fotbal. Co byste vy poradil klukům v tomhle věku, těmhle mladým fotbalistům? Tak já můžu poradit jedno, jedině, aby měli lásku k tomu sportu, nic jiného. A pak, jestli se stanou dobrými fotbalisty, to přijde prostě později, ale bez té lásky k té hře samotný, tak to nemají šanci. Tak za který tým hraješ a odkud jsi? Já hraju za ještě Slovácku, jsem z Hradiště. Dobře, a proti kterým týmům už jste se dneska utkali? Borussia Dortmund, Vídeň a Mistřice nebo tak nějak. A už jsi někdy dřív hrál proti vlastně takhle zahraničním týmům? Jo, už mockrát, třeba v Sarajevu. Prohráli jsme první zápas, pak jsme vyhráli 7-0 a pak teď remíza. Jak to vidíš s fotbalem do budoucna? Tady tahle akce by tě měla nějak jako motivovat vlastně k tomu, aby si dál hrál ten fotbal? No tak budeš ho hrát dál nebo třeba zalezeš ke kompu nebo něco? Ne, budu ho hrát dál. I když se jedná o turnaj dětský, fandové se nebáli skandovat ani tady. Míra, mám! Míra, mám! Míra, mám!